Takže čus lidi, vítám vás u Rude.cz. Dneska bych vás chtěl přivítat u hry, která vyšla teprve včera ráno a jmenuje se Mythic Quest. Zatím se mi ta hra moc líbí. Je fakt jako dobrá, mám tomu dohráno pár hodin. A strašně bych se vám chtěl omluvit, že jsem dlouho nevydal žádný video, stejně vás to nesere, že jo. Těch 10 odběratelů to naštve. A dneska to mám hosta, představ se jim, pozdrav. Čus. A představ se. Kdyby něco jmenuje se Vlasta Pasta CZ. Originální. Ano, originální pasta CZ. Takže... Bude to loading. Okay. Jenom bych chtěl ještě říct, že tohle to není moje postava za prvý a za druhý. Za druhý bych chtěl říct, že už to točím asi po miliontý. Protože je to pojebaný natáčení do hajzlu. To pojebaný natáčení vždycky zmizí. A mě to úplně... Už to se. Takže jdeme na to. Vlastopasta.cz to se mnou bude komentovat, bude i hrát, budeme se stříhat po mapě. Do skeců, prostě vám teďka vysvětlím, o čem ta hra je. Až jste to načte. Já se to ani neříkej, nebo už mi jebne, ty pičo. Minuta 30, minuta 40. Halo. Do pič, dělej. Za co ty? To jste jako neviděli? Proč se to tak jebe? Asi proto, že mám na piču připojení. Jo, a už mi... Hej, co je? Halo. Dejchej. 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 Ty pičo, no to snad ne. No, už to začalo hra. Jsem tu za chvíli. Vydržte chvíli do piči. Tady jsem tu zpátky a ještě než se vrhneme do hry, tak vám chci ukázat vlastně tohle. Máte tu vlastně několik setů. Máte tu 4 sety, tohle je moje postava, za kterou to teďka hraju. Což já mám nějaký lepší štít. What the fuck? Tohle je ale horší. No, nechám si tohle stan. Takže, tohle je moje... A jo, dobrý, mám ho tu. Takže, budeme hrát za tohle týpka. A tady máte prostě různý věci. Tady máte meče, kalhoty, rukavice, brnko, helmu a štít. Nemusí to být zrovna meč, musí to být třeba mágovská hůl, nebo sekíra a prostě takhle. Takže, a pak tu máme tu důležitou část. Mapy. Máte tu vždycky několik částí, kolik... Promiňte. Takže lidi, jak bylo řečeno, je tady několik částí, dokud mi dal nemůžeme, nebo jakože můžeme, ale... Musíme nejdřív bude hrát to. Tady jsou ty ostatní části. Je to dost. Ani nevím, kolik tady je. Je tady 10. My jsme ve druhý. Ale vole části jako... Máte tu takhle jednu kampaň, pak to máte druhou kampaň, pak to máte třetí kampaň, čtvrtou kampaň, pátou kampaň, šestou, sedmou, osmou, devátou, desátou. Aha, 10 jich tu. Tak já jsem to nepostřih, no. No prostě v každý kampani máte 10 map prostě, jo? Ano. Ale ty začáteční máte jenom 3 mapy. Takže... Tohle už jsem vlastně ukazoval, jasný. Ale počkat.
Dáme si unikorna. Krásný unikorn, že jo? Tak jo. Advent je první mapa. Natáčí to, jo, konečně. Hraj. Ona, takže... Hraje nejdřív pasto.cz, pak budu hrát já, a pak budu hrát zase já, protože já chci toho bosse ukázat, nebo až, nebo udělá pasta, aby toho, abyste viděli, jak on je dobrý. Takže, ovládá se to, že tu bublinou, tak kam chodím, útočím klikáním, kotoule, že udělám jakože rychle, nevím, proč začátku jsou jako slepice. Musíte tady ničit, abyste jakože měli nějaký úkoly, tak nějaký sena a takové věci, nějaký bedny, vyhráte peníze. Ty blče, to mi, ty debile, to nepij, to byl prach, a máte tady takový super schopnosti, z začátku máte takový plošný damage, ano toto, pak se vám odemkne poison, tuto. Ale jakoby až dál, jo? Až dál, ano. To nemáte ze začátku, jste byli... Pak se vám odemkne červí díra, což hned ukážu, co se stane. Máčku, boom, hotovo. Když to dobře zkombinujete, tak prostě je to hodně dobrý. Ano. Je to hodně dobrý, když to umíte kombinovat jako já třeba, jo. Plasta, pasta, ten si musíš se naučit. Ha, ha, ha. Kde to znáte, ready? A třeba v první to, tak jsou třeba dvě jakože vlny. Tyto jsou takový větší, no, jakože... Takový to, prostě... Těší to a udělám to rychle, bum. Toho. Minuta 19. To máte hned tam čas. Teď jsem dostal modrou kartičku, co se nám hned obnoví. Kdybyste to celé dali, kdo to je Peťan, tak to je můj malý bratr. Praštěnej. A na to podíváme, co jsme dostali. Kupí na písničky, jak ti zahnu, nebo. Mhm, loading. Na co to zase neskurví. Ano, už je to tady. Čus, vocasové, už jsem tady. Dostali jsme kalhoty, které si jdeme hned vzít. To máte tady a hned na kalhoty. Na merdy další věci prostě títo. Equip a máme kalhoty. Equip. Kart si tady vezme trošku lepší věci už. No hele, neekvipujem, to nestane equipní. No dobrý. Tak, abysme měli aspoň něco, tady je ještě tak shop. No tady máte shopík, ale no. Free truhle. Ale free často. Ty vole. Ne, tady. Tady můžeme si to, jo? Dostaneme modrou kartu. Oh, a klíčky. Oh yeah, tady a nevím, za ty klíče si vlastně odemykáte tuhle truhlu. Často. Ukáž si tu dobrý zbraně, nějaký kaloty by se vám hodil na tuhle postavu. Hodně dobrý věci. Shoot, open. Co pak dostaneme? Ty vole, modrá. Modrá, tak to nebylo chtěl. Prosím, mi to je něco fakt dobrýho, prosím. Jo, nevidíme tam vůbec nic, což je jako... Je to něco ohnivýho. Au, ne, tam. Jsou to kalhoty. Květně, jak budu být. Okay. Dobře. Dobře. Je to něco ohnivýho. Tady máme nějaký klop. No společný s damagem. Au. Dělíme se. Když se zeptali, proč tady hru, tak mi tady kouše pes, ty vole. Natáčí to dobrý. Uděláme tak... Uděláme tak úvodní půl. Mm-hmm. Nějakých no. 25 minut, aspoň nebo půl, to a teď hraju já. Jahahaha! Pusně ty vocasy. Můžeš hrát. Jdi do hajzlu. Nemám ti rád, vole. Kůšiš mi furt jenom. Magore. Takže teď uvidíte ten super skill. Okej, to bylo docela rychlý. Šup, prachy. Prachy říkám. Poison, jasný, super. Běžím, zakupnu a ležím.
Tak. Oh, čus, chlapci. Tak jo, tohle to bylo docela easy. Tak, poison tady na toho. Hop, hop, hop. Super, to je easy. Pojďte kluci, pojďte si pro mě. Oh yes, druh nemáme. Jo, jo, tu. Ještě dvě monstra. Bugy. Hoď, že to rozlišení bude. Oh shit. Jo, úžasný se konečně hra, dobrý, už je to v pohodě. To rozlišení na tom videu bude aspoň... Ne. Jsem tu za chvíli, vydržte minutku. Dobrý, jsem tu zpět. Máte po natáčení, tak to trošku buguje. To je takový větší lajvky, těžší. Ale pro nás to bude lehký, protože serem na všechny, použijem tyhle ty schopnosti. Ha, a vy je mít nebudete, protože to budete hrát úplně voznova. Nebudete mít zatím otočení. Já bych se na to mohl taky dát pozor, že bych mohl používat jen to otočení, ale... To by pak nebylo dobrý na video. Ale já bych je mohl vlastně odendat ty schopnosti, aby to bylo jakoby zajímavější. A přidávat je tam, až budeme mít jakoby v tom levu, kde získáme. Ale že jo, to je bylo. To by byla nuda. To bylo. Špík teď potřebuju sem. Rukavičky, jasně, import. Jdeme to trošku, aha, ještě nemůžeme lepšit. Dobře, jdeme dobře. Jsme do věci. Oh yeah, climb. Super, dvě věci splněný, musím kontrolovat tohle stantačí. Adventure, a tady bude boss, takže vyhudnej si ho. Ano, děkuji. My už víme, jak se jmenuje. Little Larry. Ano, tak on tady bude. Musíme jenom projít takovou lávkou. A tady to máte. Little Larry. Dobrý den. Sorry za... tak tu červí díru si úplně pojebal, ale dobře. Drej. Pardon. O bože můj. Je mrtvej. Kartička, to se modrá. Matrou kartičku. Pak dostáváte třeba červený, zelený karty a takhle. A to bude prostě až v dalších dalších wavách. Ano. Toto byl první svět. To byl první boss a první svět dokončen, lidičky, ano. Jo. Teď to začne být to těžší. Rukavičky. Teď to začne doprve nabírat tu správnou aktivitu do píči. To je další truhlu. Open. Ty ves tam bude něco lepšího, než já mám na svý postavě, tak mě jebne normálně. Rukavice. To si děláš, prdel, vole. A nějaký vodní, takže... Týhle čistě takovýhle na píču rukavičky. A to jsou nějaký vodní. No to. No hned tam je kvipní jako, dělej. Takhle. Jasně, že ty jsou lepší, že jo. No, dobrý. Naštěstí, to jsme zase něco. Chceme kontrolovat. To se to nevyplo, protože to by mi jeblo. Ano. Dneska asi map moc nestihneme, protože jsme vám chtěli ukázat vlastně, jak ta hra funguje a tak. Kde máte jaký achievementy a takhle prostě. No. Tady máte eventy, že no tak je. Tady máte eventy. Tady prostě taky máte. To je taky plníte úkoly, že jo. Za to dostáváme klíče. Takže teďka jdeme do jedničky a ta bude těžší. To je včera jsme tam dostali přes píču pěkně. Jo, jsme dali ty dobrý věci. Hehehe. Který mám na první postavě. A tyhle ty videa budu točit společně s vlastapasta.cz. A pokud by to šlo do
Píče, ty se do toho zamotal. Kdyby to šlo jakoby v onlineu, že můžeme hrát dva, tak určitě bych hrozně rád, jo, už jsou tady ty zmrdí, který mě nejvíc jebou, tak bych určitě s ním natočil nějaký videjko, i třeba jako z jiných her, ano. Třeba z toho, jak se to jmenovalo, jak jsme to hráli spolu tu hru, protože jak se to jmenovalo? Soul Knight. Jo, Soul Knight bych s ním natočil. Například. Jo, například, že ano, hop. Šup, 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 kámo. S těm buzerantům střílecím se musíte vyhejbat, protože o, to prdela jste mě jeden trefil. Protože tyhle buzeranti jsou v... mělo by. Počkej, chvíli, musím zkontrolovat natáčení. No, ale by natáčí. Tak, kde jste? Halo? Šup, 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 ty seš easy. Tak to je taková menší verze, Little Lario. Jo, to je to je ještě Little Larry. Ano, to je jo. Okej, to je, sakra, zachýmáme dvě minutky, to není dobrý, to musím rychle sfouknout. Tady je zase takový větší. Čus kluci, pojďte si hrát. Šup, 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 poison trošku, tak. Vypadáš jako sandviči. No to víš, to je sandvič, ten miluju od nich. Takže si vezmu tu potionku, ne. Ty buzerante. Kurva. Zasraný hajzlové, ty vole. Modrá kartička, to bude kartička. Ne, to už snad lepší, jo, to musí být lepší, Loading 100%, tak šup, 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 šup. Chci nějakou dobrou věc na tuhle postou, ty tu vole. Nějakou zbraní. Zbraní se udělal. Mám spíš nějaký armor. To jsou ty jezdičky, tak to moc nevím já. Ne, tak... to vypadá hodně dobře. Ty hvězdičky vlastně to je... jak bych vám to řekl, to je vlastně... jak je ta zbraň dobrá? Jako vlastně, počkejte. Tady třeba já na svý postavě mám na meči dvě hvězdičky, na helmě mám tři hvězdičky, na brnku mám dvě hvězdičky, na štítu mám taky dvě hvězdičky, na rukavicích mám taky dvě hvězdičky a na kalotech mám tři hvězdičky. Vlastně to je vlastně kvalita toho brnka. Vlastně kvalita té věci, jak je dobrá. Tak, teďka jdeme. Jej, s tebou to nechci hrát. S tebou to chci hrát. Tak, Adventure 2. A to přenechávám tobě. A počkej, 14 minut. 15 minut, no, to je pěkný. Máme ještě chvilku čas, takže... hlavně se nesmíme dostat do 17. Já musím pak... s tou svojí postou se někam dostat rychle. Takže, tady už máte nejspíš ten poison. Jo, tady už by měl být ten poison. Možná i ta černá díla. Ne, to ještě... Ne, to je až... 5 nebo 6. Ano. Jsou si napít, vyschlo mi v krku. Oh shit. Boom. Máme pěkné počasí dnes. Sice ráno pršelo. Zatím to vypadá líp než minule. No zatím jo, protože... červená karta. Nádhera. Sorry, nem. Dělej poison, teď, vole. No, dobrý. Hezky. Za ně se... No, tak. Včenu za ní, dobrý. Vzal si tu truhlu vůbec tam? To nevím. Dělej, jdi tam. Vyser se na ně, lidi. Dělej. Nevzal, ty vole, on by tady nechal truhlu, magor. Zasáh tě. Healer.
Další trochu by tu nechal. Njaj, ty pičo, to snad ne. Tady bude asi nějaká větší vejvka, ano. Uděláme to jednoduše. Boom. Víš, že jako ta červidíra, ale tu můžeš použít jako, že to stojí furt na místě, ale ty se můžeš pojebat a... Já jsem to teďka neviděl. Sorry, jo, jsem to použil trošku blbě. Malinko jenom, malinko, no. Takže první mapka hotová. Na druhou. Dobrý, natáčíme, 17 minut. Rašuj! Mrma, tuto jsou větší wave. Oh, goblini. Hotová, boom. Ty pičo, to snad ne, ježiš, ten amatérismus, ten mě dojebává. Jak to je to na to, byl moc daleko asi. No, ještě tě ani nezaregistrovali potom. Dobrý, hej, že se s tomu vyhnul jednomu. Teď, použij to otočení, vole. Ne, vysar se na tu čeví díru, vole. No poison, tak, švík ho. To. Oh, yeah. 2.30. 2.30, no to je chtěl dobrý. Chtěl by to nějakou helmu. Prosím, ale to červený helma. Prosím, ale to červený helma. Červený věci, to jsou dobrý věci. Ano. To jsou ty kontady zatím nejlepší, co můžete mít. Zelený jsou lepší. No to je až dál. Ale já zelenou věc dostal. Za první den hned dostanete ty zelený kalhoty, vlastně co já mám na svý to postavě. Budete hrát. Co to je? Level up, level 6, oh yeah. Knížky. Nová. Ne, to je furt tamto. Když si to můžeme vylepšit. Magnat. Hmm. Okay, to si můžeme vylepšit teďkon. Evan, jsme splnili nějaký. Lísteček. Nějaký trn. Potom to? Ne, to jsou... Jsou pojebaný questy, to neplní vůbec, na se vě. Máme nějaký nový talent. To dáme. No dej to import. Yes, upgrade to. Ještě. Dobrý, že stačí, vole. Vás to vůbec to nemáme jako... ještě ani. Hmm. A nemáme to na tom. Počkej, ale 7, co to tady mele, vole? Počkej. Nevím, jsem... Na co je ten magnet? Počkej, co? Kde je moje třetí schopnost do píče tady? To jsou talenty. Tady jsou skilly. A jo. No jo, pardon, jsem prostě čurák, no. Vyměňme. Ne. No ty skilly do prdele. Tohle tam tady... vůbec nedávej, tohle. Ty shurikeny, to jsou úplně... To je úplně na piču, to vůbec neberte. To je pičovina, vole. To je taková kunduina, tohle. To vůbec... Máme novýho paňáka nějakého. Jo, novýho paňáka, co to miláš, vole. Kde? Subscribe za 500. Zapade. Ten je pěkný. Unikorník. Máme. Co to máš, kurva? Tak. Teď jdu já. Ano. Trojku. A to už či co? 10 000. Cože? Nemáme dobré věci. Prdele. Ale tak co? Já to zkusím. Padne, co dostaneme? Když tak zdechnu jako zmrtno. Nevadí. Já se smrti směju do tváře. To máme. Když tak tam hodím nějaký věci ze svý postavy, no. A pak to vyměníme. Aby se dostaneme. No prdele. Hello goblins. Ty vole, hej. Oh no. Do prdele. No, tak. Mám takový pocit, že tady asi naše hra skončila. Poison. Do prdele. Tak tohle není hej. Ne. Tak mě. Tak a je to, no. Říkal jsem se smrti směnou do tváře. No. Chtěl bych to změnit.
Já se smrti vůbec nesmiju do tváře. Já se smrti bojím! Oh, fuck are you doing? Poison. Oh! Tak tady už se budu muset víc vyhejbát. Ne, goblini posraný. Ne! Do prdele! Zostaňte tady. Zostaňte tady chvíli. Já se v píči. Ne! Ne! Do prdele. No nemáme. Nemáme, vole, když do prdele. Aha. My se si nějaký věci půjčíme. Jo, 22 minut. Buď skončíme video, nebo... Aha, já bych... Trošku fail na konci. Do prdele. Kurva. Tím se nepočítal, no. Větší fail na konci. To byl, kurva, obrovský fail. Takže mám takový pocit, že tam asi budu muset vzít lepší meč a lepší brnko. A nebo... Tady dneska zapíchnem. A já se svojí postavou, kterou mám hodně, a nebo... Kolik mi to přijde? To je 15. Hele, to bychom mohli dát, ale s tou helmou. Máme 15 tisíc, tam potřebujeme 10. Počkej, já dvěňu. Trojka. Jo, tam potřebujeme 10 tisíc, máme 15, no tak to už bychom mohli. V podstatě dát, no. Mm-hmm. No jo, 9000 životů, to je něco jiného, ty vole. Tak, když tady zničíme tohle, to prachy. Hello, hello my friends. No jo, to je úplně jiný poškození zlato. Hehe. Tohle to se mi líbí víc. Takže už vím, jak to bude, holka. Dobrý, ale on to čekal. Hej, není vás tu nějak moc zase? Little! Uf, já ho stihnul sejmout. Tak, truhličky. Super červená kartička. Do prdele, co to... O ty vole! No tak do prdele, tichy tady mo... Au. Není vás tu nějak moc, ty vole, v jedný, jako... Na jednom místě do prdele. Kurva drát. Poison. Ne. Goblini. Ty vole, ještě že mám tolik životu. Bože. Zabili jsme všechny. Ale to je teď na první mapa. Já nechci do té druhé, tam to bude hodně těžké. Tak to ukáž, co tady všechno je. A to je jenom tu ta větší jak láva. O do prdele. Hello, boy. Trošku grupáček. Tak. Oh, jo, dobrý, jak to bylo. Tak to bylo to. A to bylo životy, kde jste se 25 minut. Už to zapíchnu. Zapíchnu tě na těch 25 minutách, protože... Jo, co se podíváme. Protože, hehe, jako... tato postava nevylepšená. Hehe, to je docela trošku v píči, no. Takže to trošku se na expit tu postavu. A pak možná se s tím bude moc něco dělat. Takovou červenou jecičku, jo jasný. Hele, mečík zase. To dobrý. Víc. Ale mám ten pocit, že jo, je horší. Mhm. Ale počkej, můžeme... To můžeme vylepšit, no? Že jo, už se můžeme upgradeovat. Kdyby to tak se bude vylepšovat jenom ten, který to... Jo, takže max 10 levelů. To stojí ty peníze nahoře. Úplně. Super, aspoň... Teď tam dáváme hodně. Super, aspoň něco. To brnko trošku aspoň jako... Musíme, aby... To ještě nemůžu. Protože to má hvězdičku. Musím to mít hvězdičku. Co? What the fuck? Tak se to vyvedeme aspoň. To je nefér. Co jsou ty eventy? Můžeme zkusit na konci. A to jsou jenom questy jako v eventech. Aha. Jsou jenom questy, to není nic jako to, že by tam bylo něco zahrašného. Takže dneska bych se s vámi chtěl už rozloučit. Make vip.
na mý postavě. Takže dneska bych se s vámi chtěl už rozloučit a doufám, že se uvidíme u dalšího videa a zatím se s vámi loučí Ruda.cz a Vlastapasta.cz. Čus. Čus, čus lidi! Doufám, že se vám tohle video bude líbit.